Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u dalšího videa ze hry Manor Lords. Tentokrát zkusíme druhý scénář, to znamená scénář nastolení míru, protože v minulé sérii jsme dali 11 epizod, kde byl úplně ten první scénář dosáhnout velkého města, což se mi povedlo poměrně rychle, bylo to i na tu nejnižší úroveň. Dneska bych tedy chtěl dát nastolení míru na tu defaultní úroveň, která je ve hře nastavená, abych se podíval zase i na další herní mechaniky, v tomto případě na mechaniky spojené s válčením. Já dám tedy novou hru, opět si tady udělám svého panduláčka, svého šlechtice, který se bude jmenovat Krejcak z Krumlova. Tady mám překlep, tak to jsem tomu pomohl, Krumlova, dáme si tohohle strejdu. Erb buď si můžu vyrobit, nebo můžeme načíst, namalovat si v malování ve Photoshopu, to už je jedno a načíst. Já tady použiji ten, co minule, to znamená erb, který se podobá pánům z Krumlova, není tady úplně růže, řekněme, že je tady nějaký pětilístek, trošku jsou ty barvy jinak, měl by být zlatý střed, ale mohl bych klidně ten originální erb nahrát, ale mě to takto bude vyhovovat. Takže Krejcak z Krumlova, tohle je můj erb, pokračovat. No a dal bych tady nastolení míru, dvě území na severu si zabral samozvaný baron, jehož hrad se nachází mimo mapu. V ostatních nezabraných regionech se nacházejí zbojnické tábory. Buduj a rozšiřuj své území po svém, až budeš připraven vyzvy barona o severní území. Podmínkou vítězství je dobuď všechny regiony. Potom je tu ještě na ostří, což je další herní scénář. Tady ale jde o to, že opět stačí dosáhnout úrovně velké město. Tenhle ten nastolení míru mně přijde, že je takový, řekněme, delší. Takže já vyberu tenhle ten scénář a minule jsem hrál tady Vzestup k rozkvětu, což mi přišlo hodně jednoduché. Tak, tady kroky bez nájezdů nechám 2, frekvence nájezdů občas. Samozřejmě jde to všechno stížit, zvýšit a tak dále, ale já to nechám také defaultně tady k to výchozí nastavení. A jdeme se na to podívat, jdeme si začít hrát. Na začátek opět budu začínat podobně jako minule, to znamená, budu potřebovat získat nějaké dřevo, budu potřebovat postavit domy tady pro mé bezdomovce. Podmínka vítězství nadvláda. Vybuduj si město a sídlo a až si na to troufneš, vznes nárok na regiony patřící tvým soupeřům. Po vznesení nároku se připrav na bitvu. Tak, sjednotí tyto země pod svou nadvládu, což je vlastně hlavní úkol. Budou nám opět naskakovat výuky, já si myslím, že to vůbec nevadí, takže některé věci už vím, některé budou nové. První, co udělám, tak se samozřejmě odzoomuju, abych se podíval, kde se nacházím. Koukám, že se nacházím hned kousek od tady toho barona, de facto chytil jsem střední region, u toho je poměrně dobré to, že má bobule na vysoké úrovni, bohaté naleziště bobulí, což mi dává poměrně dost bobulí. Na druhou stranu není tady úplně jakoby bohaté naleziště divoké zvěře, takže tam uvidíme, kolik toho získám. Potom tu máme bohaté naleziště kamene, což je fajn, nějaké železo a nějaký jíl. Takže máme tady všechno důležité, což většinou, drtivá většina z těch komodit je, nebo z těch naleziště na všech těch regionech, ale jsou tam v různém vlastně tom jako bohatství. Takže tohle to máme, ještě se podívám tady na CTRL-C, na překrytí, ne CTRL-C, ne, jenom C, tak překrytí, takže mě zajímá podzemní voda, jasně, podzemní voda, podzemní voda zpátky, tudy, takže tam pak budou nějaké studny, úrodnost, jo, úrodnost není špatná, tady a v tomhle místě by šlo potom i použít nějaké plodiny, úrodnost dolnu, ječmen, žito, pach a nebezpečí požáru stále ve vývoji. Tak jo, a své bezdomovce mám aktuálně tady, když se kouknu, takže tady, jasně. Tak, takže tady máme své bezdomovce, to znamená, že první, čím začnu, bude natáhnutí cesty. Tady máme i trošku nějaké vrstevnice, takže já bych tady udělal to, že také bych tady natáhl cestu tímhle s tím místem. Také se tady klidně můžu udělat. Takhle z cestu, cesta je jednoduchá, tu stačí jenom potvrdit, nic se nestaví nějak dlouhodobě. Tak a dřevorubecký tábor, ten bych postavil tady. Paráda. A potom u toho dřevorubeckého tábora, za prvý bych k němu přesunul tady ten kůl, který
slouží právě k tomu, abych mohl transportovat materiály. Já v tuhle chvíli potřebuji transportovat pouze stavební materiál, takže bude dobrý, že ho budu mít tady blízko. No a potom samozřejmě také budu potřebovat udělat sklady a sýpku. Takže to jsou tady logistika, sýpka, tu já bych udělal takhle tady naproti v tuhle chvíli. A sklad bych udělal hned také vedle. Tak, pustíme hru a zrychlíme hru a necháme lidi tohle dostavit a vlastně přetahat. Potřebuji natahat tady ty materiály, to znamená semka přijdou stavební materiály, no a tady jídlo a tak dále, to potom přijde semka vlastně do té sýpky, aby se mi jídlo nekazilo. Tak, máme tady nějakou novou zprávu, nová zpráva. S tvým vyhlasem jsem obeznámen, chci jen bránit svá práva a čest proti těm, kteří mi ukřivdili. Doufám, že mne nebudeš soudit dle drbů a pomluv, jenž o mě někteří šíří. Tak, Hildebord von Berenroth. Neodepisovat. Tak. Takže teď bude důležitý samozřejmě i králova přízeň, budou důležité i různé diplomatické body a tak dále. Tohle to máme, takže teď sem hodíme panduláčka sem, aby sem navozili vlastně ten materiál, který je tady odsud, takže do těch skladů a do těch sýpek hodíme lidi a oni nám to tam převozí, aby se tady nic neválilo, nic se tady nekazilo. A semka můžu hodit takhle dvě rodiny, abych začal získávat to dřevo a měl dostatek dřeva. Pokud tohle máme, tak se můžu pomalu, ale jistě přesunout k další části a to je část získávání nových pozemků, respektive domů, ve kterých pak budou bydlet lidé. Já bych tady v tuhle chvíli natahl cestu, která by mohla jít třeba takhle. Když se kouknu na tu vodu, tak tady by mohla být studna. Tak a tady, když tu cestu dotáhnu, tak jen do konce. Tak paráda, tohle to může být taková jakoby hlavní cesta tady. Tady můžeme udělat potom další, ale to udělám za chvilku. No a tady kolem té cesty bych určitě chtěl začít dávat domy. Udělám to trošku takhle, tak nějak bych to udělal. A tady kolem toho ty domy první umístím. Takže domy, tady, jasně, oblast už jsme dělali v minulé sérii. Tak, tady mi teď vadí ten tábor, takže tam to ještě dělat nebudu, ale tady bych mohl tady odsuď semka takhle natáhnout a takhle to dát dozadu. Nemám dostatek klád. Tak, ale to mi nevadí, já tam nechci mít tolik domů, já tam chci mít, mi bude stačit těch domů méně, takhle tam můžu postavit 3 domy a u těch domů potom udělám vždycky rozšíření na zahradě. Jde o to, že já potřebuju klády. Každý ten dům stojí 2 klády, takže ve chvíli, kdy já bych měl ještě tady, počkám na jednu, jakmile budu mít 10, tak potom tady přes plus můžu vlastně dodělat další část. Takže já to zase chvilku zrychlím tu hru, počkám, až budu mít 10 klád a přes klávesu plus to tady pak můžu zvýšit. Opět tam už je to pak 10 těch klád. Důležité je, že všechny mají rozšíření, že tam můžu něco postavit, i když třeba na zemědělství je to poměrně málo. Takže tohle z toho já bych udělal. A můžeme začít tohle z toho stavět. Stavební práce vyžadují nepřiřazené rodiny. Já v tuhle chvíli nemám žádné nepřiřazené rodiny, ale tady k odsud můžu dát na stranu všechny rodiny, které jsou tady v té sýpce. Je to z toho důvodu, že v tuhle chvíli nemají odkud tahat třeba to jídlo, protože nikde žádné nemám, takže mohu ty rodiny poslat pracovat. Ohledně jídla, vidíte, že tady v tomhle oblasti jsou ty bobule, což je pro mě důležité, protože na to se chci zaměřit a chci bobule taky začít získávat. Já mohu v tuhle chvíli natáhnout tu cestu i také skrz ten les. Klávesa C, bobule, sběračská chýše a můžu ji umístit vlastně tak a můžu ji umístit semka. Super.
Tak, držební domy, paráda. Pokud budu mít oblibu nad 50%, přibyde mi vždycky jedna rodina. Pokud se dostanu nad 75%, přibydou dvě. V případě, že mám dostatek volného místa pro své lidi. Já samozřejmě potom mohu taky tady udělat třeba kurník, abych měl vajíčka. To jsem v minulé epizodě nebo v minulé sérii moc ze začátku nepoužíval. Tady to chci udělat trošku jinak. Takže řekněme, že první základ, který chci udělat, je pro mě udělat obydlí pro ty lidi a následně začít pracovat na tom, abych měl co možná největší tu oblibu a mohl jsem získávat další a další lidi a začalo mi to potom rychleji narůstat. Tak, klád máme docela dost. Klád máme nějakých 14, což by v tuhle chvíli mohlo stačit. Vidíte, že začíná docházet jídlo, to znamená, tady já nechám jednu rodinu a trošku to zpomalím na tuhle tu druhou rychlost. Tak jedna, dva, tři, čtyři, takže ještě dají pátý dům a máme všechno dokončený, což je přesně to, co já potřebuji, abych neměl žádné bezdomovce. Potom tady samozřejmě tohle to zmizí. Tak. Sklady, sýpky, to tu můžu nechat také umístěný, to mi tu ničemu nevadí. No a tady, když budu chtít udělat právě třeba ten kurník, tak můžu, ale vidíte, to stojí 25 mincí, takže tam pak je otázka, jak ty mince získávat. Jedna z možností, jak mince získávat, je postavit dům na druhou úroveň. Další možnost, jak mince získávat, je začít obchodovat. Tam je otázkou, s čím bych mohl začít v tuhle chvíli obchodovat. Kdyby tady třeba bylo bohaté naleziště jílu, mohl bych dělat třeba střešní tašky, protože vesměs ve hře úplně není výzkum, nebo respektive výzkum ve hře je, ale ne v tom smyslu, že bych nemohl třeba už v tuhle chvíli postavit třeba tady obchodní nebo poštovní stanici, že bych nemohl postavit třeba obchodní stanici. Můžu hned jako klidně jako první budovu, nic tomu nebrání ve smyslu takového toho, třeba co je u jiných her, že nejdřív musíte vyzkoumat tohle, potom tohle, takže ty začátky jsou vždycky stejný. To tady úplně není. Tady vlastně u téhle z té hry vy si můžete postavit víceméně co chcete, kdy chcete, dá se říct. Což je hodně fajn. Tady já ještě postavím v tuhle tu chvíli, tady samozřejmě v tomhle tom rádiusu je dobrý nic nestavit, protože jsou tam divoká zvířata. A kdybych tady něco postavil, tak divoká zvířata vyženu. Jo, ale jde o to samozřejmě, že stejně tady jako skoro uprostřed regionu, tady jako malý počet divokých zvířat pro mě není nic důležitého. Dodávka zbraní. Silná domobrana je pro přežití každé osady klíčová. Naštěstí právě dorazila dodávka zbraní, takže si budeš moct založit první prapory domobrany, které budou sloužit tvému lidu a chránit ho. Abychom však dokázali vybavit všechny lidi v zrůstající se osadě, budeme potřebovat více zbraní. Buď je vyrobíme, nebo dovezeme z jiných zemí. Utvoříme domoobranu. Pokud chceš získat více obyvatel, musíš mít dost prázdných domů a tvoje obliba musí být nad 50%, to už jsem říkal. Tak, jinak právě ta armáda je něco, co jsem v minulé sérii neměl, protože tam jsem hrál bez armády. Tady zase v tuhle chvíli nastává otázka, kterou cestou půjdu v tomhle regionu, protože každý region má omezený počet těch bodů, které můžete dodávat a je dobré, aspoň v mých očích, každý region trošku zaměřit a specifikovat ho. Já bych tenhle ten region nejspíš specifikoval tady k vlastně, ať už je to zbrojnictví, případně potom třeba i hloubková těžba, protože tam mám kameny s bohatým nalezištěm, takže bych mohl neustále těžit kamen, ať už je tady ke zbrojnictví. Tady jsou ještě věci, které v předběžném přístupu jsou zamčeny. Tady bych zase mohl na druhou stranu nějakou obchodní logistiku. Zavedení obchodní stezky stojí maximálně 25 bodů, což se taky hodí, protože hlavně ze začátku, nebo tady můžu dělat včelařství a získávat z toho med, nebo zdvojnásobit kapacitu nalezišť bobulí. Ono těch bodů hlavně ze začátku je docela hodně. Já v tuhle chvíli ten první bod dám semka na to zdvojnásobení nalezišť těch bobulí, abych měl dostatek jídla, zase budu chvilku lidi krmit bobulema, ale myslím si, že
Tady budu chtít daleko dříve přejít i na další věci. Já když postavím tu obchodní stanici, což samozřejmě můžu postavit, protože to stojí pár drobných, ve smyslu, že to stojí 4 klády, což je de facto nic. Tak já když to ještě odzoomuju, tak třeba tady k téhle té silnici bych tu obchodní stanici mohl postavit a můžu ji sem natočit třeba takhle. Takže tam máme obchodní stanici. No a tady já potřebuju dát velmi vysokou prioritu, aby tohle to postavili co nejdřív a mohli se mít pro bobule, protože aktuálně mám jídlo na 1 měsíc. K jednomu osadníkovi se přidali členové rodiny, do inventáře byly přidány, jo, to jsou ty zbraně. Tak, paráda, dochází jídlo, super. Takže když se koukneme do skladu, tak tu máme 20 jednotek kopí a 20 jednotek velkých štítů, což je dobrá zpráva. Tak máme 3 volné rodiny, takže věřím, že začnou stavět a postaví co nejdřív tamhle tu budovu na sběr bobulí. Já taky tady rozšířím, třeba u tohohle prostředního domu za 2 klády rozšířím o další postele, postaví takový vejminek na zahradě, to znamená, že mi potom můžou přibít další rodiny, které já budu poměrně hodně potřebovat, abych se mohl rozrůstat, abych mohl pokračovat v tom rozkvětu. Tady pak začnu tedy s těžbou, mohl bych sem umístit lovce na tu divokou zvěř, i když ani v minulé sérii to maso od toho lovce není úplně v mých očích jakoby to, kdybych získal nějak opravdu jako velké množství jídla. To víc jídla získám, řekněme třeba tady k tím sběračem. Tak, semka taky dám nejvyšší prioritu, abych se podíval, jak to je vlastně s tou obchodní stezkou, kolik taková obchodní stezka vlastně stojí ve chvíli, kdy nemám ten perk v tom bodu nebo ten výzkum toho, že je to vlastně levné. Rodina žádá větší prostor na tržišti pro svůj stánek, takže můžeme už začít i s nějakým plánováním tržiště. Trh máme tady a já bych mohl tady někde třeba naplánovat jakoby malý trh. Kdybych udělal něco takovéhleho, tak se tam vejde 9 stánků, takže klidně můžeme tady udělat tržiště a začnou nám naskakovat trhy. Přiřazené rodiny zde automaticky postaví stánky, pokud bude na tržišti dost místa. Když kurzorem najedeš na konkrétní kategorii, můžeš se podívat na aktuální nabídku a poptávku. Jako první své potřeby uspokojí držební doby, které jsou tržišti nejblíž, což je důležité. To je důvod, proč já vlastně budu tady zase opět se snažit těch tržišť postavit třeba víc. Víc a ne jedno obrovský, protože budu chtít mít vždycky to tržiště jakoby v okolí těch domů. Tady už máme první stánek a staví se druhý stánek, takže stánek s jídlem postaven, paráda. Ještě budu potřebovat palivo, nějaké palivové dřevo, aby v zimě, máme červen, aby v zimě lidem nebyla zima, takže já můžu tady hned vedle téhle z té budovy postavit tady vlastně dřevařskou chýši. To je budova, která získává vlastně palivové dřevo. Případně to můžu postavit semka. Tak, bobule nějaké máme, takže tady máme, když klikneme na tržiště, tak už se nám krásně objeví palivo, objeví se nám rozmanitost jídla, takže vidíte, že jídlo aktuálně nemají, ale to je otázka na chvilky, než ho mít budou. Tak, a tady, když dáme obchod, tak máme vlastně tady ty obchodní stezky. Po zaplacení založíme obchodní stezku. Opracovaný kámen je třeba jedna z priorit, kterou bych mohl volit, protože já vlastně tady ten kámen mám, kamenický tábor, a když bych tam dal, a teď, která je to z těch budov, abych získával opracovaný kámen, tak dochází palivo. Nevím, jestli už opracovaný kámen, protože v minulé sérii jsem ho nepoužíval. Jestli ho lze vlastně už postavit. Každopádně, já se trošku zpomalím. A budeme potřebovat to palivo, jasně, to získáme, jídlo získáme, 2 rodiny. Takže to je dobrý, 6 volných míst, nebo 6 rodin můžeme ubytovat, 5 jich mám. Já ještě i tady. A i tady udělám, abych měl volná místa na ty další rodiny. A opracovaný kámen můžeme se samozřejmě kouknout tady klidně i do
na nabídky, takže zkusíme, jestli najdeme opracovaný kámen, nebo obecně kámen, tak kdyby to bylo podle abecedy, tak by to bylo super. Tak kámen. Tak, typ obecný budova vyrábějícího, ale to není ten opracovaný kámen, hrubý kámen? Ne, to asi taky nebude ono. Palivové. Opracovaný kámen. Tak, potřebujete k výrobě, jo. To vždycky escape omylem zavírám. Tak, kamenický tábor. Takže by teoreticky kamene. To je studna, tu taky budeme se postavit za chvilku. Tak, tady jsou tavírna, kovářská dílna, jílová pec, sladovna, koželužna, kalcovská dílna, barvířská dílna. Tak, ještě kouknu na tu studnu. No, také je podzemní voda, takže to znamená, že jedna studna by byla tady, potom další studnu udělám tady. Tak, takže Cčko, studna a dáme jí semka. Tak, takže umístíme takto studnu. Já mám potom dvě rodiny na stavbu, které můžu pomalinku přesunout jinam, třeba zrovna sem, abych začal získávat i to palivo, které budu poměrně hodně potřebovat. Tak a jeden panduláček by se mi určitě hodil potom i semka, abych mohl začít získávat ten kámen, ale tady ještě chvilku počkám, protože v tu chvíli bych neměl žádnou volnou rodinu na výstavbu. Takže ještě zase trošku zrychlíme, ať se nám to trošku začne hýbat. Tady potřebuju, abych se dostal na těch 50%. Tam samozřejmě je ještě z minula, že jo, to jak byli bezdomovci na začátku, tak to tam ubírá vlastně tu oblibu. Vidíte, minus 4 body, plus 2 body, ono vždycky při přepočtu na další měsíc. Nemáš přirozené rodiny, které by vodily volka, vylepšení stavby bylo dokončeno, to znamená, že máme teda těch 8 rodin, možno mít 8 rodin, mám jich 5. Já to sami ještě udělám i tady a tady to rozšířím, abych sem těch rodin opravdu dostal víc, to znamená, že tady pak může být celkem 10 rodin, což už je dobrý, ale musím to nejdřív dostavět, potom bych tam mohl mít 10 rodin, no a tady já se potřebuji opravdu dostat nad těch 50%. Tam to předchozí období, ty bezdomovci, to je ze začátku, když pustíte hru, tak tam prostě máte bezdomovce, takže s tím tam toho moc neudělám. Já jsem hlavně rád, že už mi přibývají materiály, ať už jsou to stavební materiály, jako je dřevo, a nebo hlavně tady i třeba mám nějaké bobule, plus palivové dřevo. Takže tohle to, tak budovy dokončeny, takže stavby dokončeny, já můžu tedy teď poslat nějaké lidičky i sem do toho kamenolomu, abych začal získávat další věci a další zboží. Takže trhy jsou tu dva, nebo stánky na trhu jsou dva, když se koukneme, tak tyhle ty rodiny mají, tamhle ty krajní rodiny nemají, palivo mají skoro všechny rodiny, tam jenom otázka času, než tam dojdou. Okolní zbojníci ukradli suroviny. Aha, tady máme nějaké zbojníky, a kde jsou? A kde jsou tady? Tak, vytvořit nové jednotky. Najmout žoldáky, vytvořit domobranu, nová jednotka kopytníci. Tak, branci, pouze muži se rovnoměrně rozdělí mezi všechny jednotky domobrany. Pak se pokusí najít požadované vybavení, zbraň a štít podle druhu jednotky, zatímco maximální kvalita zbroje a přilby se odvíjí od úrovně vesničanova obydlí. Po donesení veškerého potřebného vybavení domů se branci jednotky označí jako připravení ke svolání. Teprve pak budeš moct svolat jednotku. Rozumím. Tak, kopytníci, domobrany.
Můžeme to nechat takhle. Chybí branci. Tak, uvidíme, co to udělá. Jestli nějaké brance získáme nebo nezískáme. V tuhle chvíli já musím počkat zase, až se dostanu s tou oblibou trošku výš. A přibydou mi další lidi. Nebo samozřejmě mohl bych dál stavět a budovat a stavět, ale já raději pošlu ty lidi, ať jdou získávat nějaké ty materiály, ať už je to tady ten kámen, nebo ať už jsou to tady k další a další věci. Byl spatřen tábor zbojníků. To je kde? Jo, tady je tábor zbojníků. Takže to je ode mě ještě kousek v jiném regionu. Uvidíme, jak to půjde. Svolat. Vyber si místo svolání a mobilizuj tyto jednotky k boji a odebrat jednotky. Nechci ani jedno. Tak, tady vidíte, že máme vlastně už tu jednu jednotku toho té domobrany. Takže tady mají dva ty oštěpy, nebo co to je? Dva štíty tady taky. Takže já bych měl mít v tuhle chvíli tedy 10. Jo, 10 z 36. 36 lidí by se tam teoreticky jako mělo vejít do té jedné, nevím jak to nazvat, toho družstva. A já jich mám 10. Takže když bych svolal 10, tak budu mít 10 lidí. Což je docela zajímavý, protože v tuhle chvíli, když se podíváme, tak já mám vlastně 10 chlapů. U těch 5 rodin je to 10 chlapů a 5 ženských. Takže všechny ty chlapy aktuálně tedy mám možnost naverbovat. No a věřím, že se mi povede tedy rozšířit počty, dostat se tady do toho, že budu mít opravdu 50% i potom přepočtu a přijdou mi nové rodiny. Tak tady koukám, že se štítem chodí i žena. Když bych zkusil jednotku svolat, třeba sem, tak co to udělá? Tak, vyber jednotky pomocí levého tlačítka myši a podržením a přetašením vyber více, jasně. Vybraným jednotkám zadávej příkazy pomocí pravého tlačítka. Podržením a přetažením utvoříš línii. Podržením alt během přetahování zachováš formaci při zadání příkazu více jednotkám. Body pro chatu. Jo, takže tohle je aktuálně moje domobrana. No, kluci se tam za chvilku poperou mezi sebou. Postoje, ty nastavíš na záložce vojsko níže, všechny mají své plusy a mínusy. Morálka představuje ochotu bojovat. Pokud dosáhne kritické hranice, některé postoje nebudou dostupné a jednotka nakonec uprchne z bitvy. Únava. Vojáci se unaví, když běhají a bojují. Vyčerpaní vojáci už nemohou utíkat ani dobře bojovat. Efektivita představuje násobič útoku a obrany. Jednotka může mít problém s bojem do kopce, lučišníkům se těžko střílí v dešti. A tak dále. Super. Tak, rozumím. Takže tohle je teď moje jednotka. Můžu také přetáhnout a můžu jim říct, kam mají jít. Jo. A co tu máme teď za příkazy? Taktický ústup, vzdušná obrana, vyvážený postoj, obrana pozice asi, výpad vpřed. Rozpuštění jednotky, domobrana a členové družiny se vrátí ke svým každodenním povinnostem, žoldáci odejdou z svých služeb. Rychlý přesun. A zastavení. No, tak když dám tohle, tak by mě zajímalo, jestli jo, takhle a jdou do každodenní činnosti, ale furt tu mám tady k vlastně tu jednotku 10 domobranců. Tak jo, takže tohle to by byla ta jednotka, moje domobranci, kteří tady jsou. Já tady teď potřebuji opravdu získat další lidi, protože když získám další lidi, tak už to potom půjde zase lépe a rychleji. No ale abych získal další lidi, potřebuji tady k opravdu tu oblibu dostat výš. Já mám rozmanitost na tržišti. Tam jsou bobule a chleba a rozmanitost jídla. Pro mě je důležité, aby to jídlo měly všechny ty domácnosti. Rozmanitost jídla 40% znamená, že 40% domů má jídlo. Jo, takže ve chvíli, kdy já mám 5 domů, vidíte, že už je to 50% ta rozmanitost, že už vlastně de facto 3 domy tam něco mají. Tak, nabídka stánku s jídlem, jeden druh ze dvou, to znamená, že bych potřeboval ještě získat další jídlo, což by mohly být třeba ty vajíčka, když bych postavil ten kurník,
Ale je otázka, kolik těch vajíček udělám. A já hlavně můžu v tuhle chvíli postavit jenom jeden kurník. Ale uděláme to. Jdeme do toho. Takže uděláme kurník. No, respektive můžu postavit ještě jeden kurník, druhý. Ale pak už nebudu mít body, bohatství na to, abych otevřel nějakou obchodní linku. A budu potřebovat potom domy druhé úrovně. Což pro mě zase znamená mít kostel a mít další budovy, abych se na tu druhou úroveň vůbec dostal. Jak já si myslím, že jeden dům by mohl stačit. Mě teď zajímá, na kolik tady vyjde právě ta obchodní stezka. A já už to vidím, ta obchodní stezka stojí, tohle by měla být cena za tu obchodní stezku. Jo, a právě třeba tady za usně si účtujou 24, tady za dřevěné díly 26, za plátno, takže tenhle ten perk, který tady je, tak stojí maximálně 25 bodů. To znamená, že vlastně třeba když bych potom chtěl obchod tady právě toho opracovaného kamene, tak místo 36 by stál těch 25 bodů toho bohatství. Plodiny určitě ne, jídlo, bobule, no, 18, tam bych to asi moc neviděl. Usně, taky asi toho moc neudělám, vojsko, tam to je poměrně takový, že na to aktuálně nemám. Tady bylinky, železná ruda, jíl, tak ten je za 0,0 nic. Železná ruda, vývozní cena, mě zajímá vlastně ta cena před tím lomítkem. Takže tady třeba opracovaný kámen by byl zajímavý, ale na ten já už tady nemám peníze, takže jedna možnost je počkat, až se dostanu do další úrovně. V další úrovni budu ve chvíli, kdy budu mít dva domy druhé úrovně, tak potom se dostanu do další úrovně vlastně toho města. Tak, tady... Přemýšlím, jestli tady natáhnout ještě nahoru nějak tu cestu. Bych mohl. Tak, a tady. Bych mohl udělat takhle. Ale udělám jich tam míň. Udělám tam třeba také jenom 4. A tam pak můžu mít třeba zeleninu. Takže postavit. S tím, že já samozřejmě v tuhle chvíli nemám volné lidi na stavbu, dostal jsem se tady na 50%, takže věřím, že tohle se pohne, abych se dostal ještě výše a dostal se právě na to, že budu mít i nové rodiny. V tuhle chvíli já bych mohl třeba vyřadit tady k človíčka, který dělá v kamenolomu, nebo tu rodinu, jo, tady jde vlastně přiřazujete celé rodiny, nejenom jednotlivce. Na druhou stranu v tuhle chvíli mám volný byty, mám volných 5 jakoby postelí, když to také řeknu, takže není třeba v tuhle chvíli chvátat a rychle ty domy začít stavět. To raději budu získávat postupně ten kámen, abych toho kamene měl dostatek a abych mohl potom dělat další stavby. Takže vidíte, že kámen 119, toho mám opravdu poměrně hodně. Tak, kde je pokročilé, napojeno na cesty, tady máme nějaké lidi, tak přiradit rodinu na jiné pracoviště úplně nechci. Jinak opracovaný kámen, když se potom podíváme, tak tady máme co? Tady vesměs získáváme různé nářadí, takové věci. Jo, takže tohle to potom můžeme taky rozšířit, když budeme mít dům na vyšší úrovni, takže třeba tady, když se podíváte, jak je tam pekařská přístavba, krejčovská dílna, zbrojířská dílna, šíparská dílna, tady ševcovská dílna, kovářská dílna, pivovár a truhlářská dílna, takže tohle to všechno potom můžu vlastně k tomu baráku přistavit a přidělat. Kosmetika, to k tomu asi nic nepotřebuji. Úřední, obchod, průmysl, hornický tábor, kamenický tábor. Tak jo. Tady natahujou materiály, takže to je úplně v pohodě. Zase jsem padnul pod těch 48 nebo pod těch 50% při tom přepočtu. Tam stále ještě zůstávají ty bezdomovci, co byli z minula, tak tam stále visí. A já věřím, že tomu trošku pomůžu i tou rozmanitostí toho jídla. Že budu mít třeba nějaký vajíčka a podobně, můžu
tabulátorem, když podržím tabulátor, tak vidím, že lidé chtějí ještě kostel, to je ten kříž, a že chtějí oblečení a že chtějí právě ještě nějaké jídlo, takže tohle to všechno musím těm lidem aktuálně zajistit. Ode mě by to bylo z této první epizody všechno, já bych teď nejspíš za kamerou chvilku pokročil, aby mi přibylo pár lidí, protože to bude teď jenom o, řekněme, očekání, o tom počkat, až budu mít dostatek materiálu, abych mohl potom začít s rozvojem a i třeba s výstavbou a nákupem dalších komodit. No a pomalinku začít budovat právě nějakou tu armádu, abych tady v tomhle tom regionu, kde se nacházím, tak abych mohl potom pomalu, ale jistě zaútočit nebo začít obchodovat i s jiným regionem. Tady tyhle ty dva, že jo, tenhle ten, zabrat pomocí vlivu, vidíte 2000, tady je to tisícovka a tady jsou tyhle ty dva řečnictví, vyjednávání, vyhlášení, vyjednávání, řečnictví. Nemáme žádný vliv zatím, sem přesuň odstavec, takže můžu třeba dát jim jistí, že tě poznávám, ale to si necháme na příští epizodu. Takže ode mě je to pro dnešek všechno a já tady teď chvilku tady počkám, až získám další volné rodiny. Tak zatím ahoj. Děkuji všem za shlédnutí dnešní epizody, děkuji také za podporu a jmenovitě členům úrovně Krejcárek Senior, Danielu Sokolovi, Barimu, Majodí, Pavlu Černilovi a Farsimovi 17. Díky a u dalšího videa. Ahoj!